Moje láska jsou v horách zdolané štíty. Tá je párkou a na vlnách plují. Francouzský zámek do noci svítí. Pátek 6. září se v Adamově na Ptačině konala roková letní noc pod širým nebem. Prázdniny nám skončily, děti se nám vrátily do škol. To akce zakončuje takovou tu část těch letních větších akcí. Stejně jako v minulých letech, i letos město Adamov pro tyto větší akce poskytuje technické zázemí. Myslím si, že to je veliká pomoc pro ty pořadatele. Dnes nám sice moc nepřeje počasí, ale stejně jako na konci června jsme si zapůjčili stany. Takže pokud trošku zaprší, jakože už trošku zapršelo, tak lidé se mají kde schovat. Počasí naštěstí lidi neodradilo a přišli se bavit. Také kapely nesklamaly a všechny dorazily podle původního plánu. Dneska nám tady zahrají kapely Martin Kudla Kudlička a jeho kapela V krabici, potom Pozdní sběr a na závěr Třetí zuby. Co se týče stylu, tak je to takový folk rock až do roku, do big beatu. Doufám, že to všechno dobře dopadne a že budou spokojené i kapely, i lidé, kteří přijdou. Já bych chtěl poděkovat Mije Peterkové, že si tady můžeme ukázat, že si tady můžeme zahrát. Jako pro mě Adamov, nová štace. Taky bych jí chtěl poděkovat za to, že umí pořádat takovýhle akce. My máme prostě udělali takový nějaký set muziky pozdního sběru, hodinku a půl naší muziky. To je všeho chuť prostě. To je to naše muzika, Jurova hlavně. A to je prostě od roku po jazz a folk, a prostě úplně všechno, co máme rádi. Já se na každý představení těším. Těším se, že se potkám na podiu zase s partou muzikantů, protože Pozdní sběr je parta muzikantů, kteří jsme se asi hledali dlouho a je tam jakási kvalita a každý čekal, že ty spoluhráči budou taky co si umět. Tak se na to těším, vždycky to bývá zajímavý, je tak trošku improvizace a to mě baví. Těšil jsem se velice, protože tady samozřejmě mám pár kamarádů, známých, taky Mia, která to tady pořádá, tak je moje, dneska jsme zjistili už strašně dlouholetá kamarádka. Už jsme tady i s kapelou Lido Popasy dvakrát hráli, dneska jsem tady hrál poprvé sám. Hraju samý svoje věci, až na pár výjimek. Teda, jo. Jsou to věci, které jsem měl třeba leta v šuplíku, taky některé jsem si vymyslel v poslední době. Používám takzvaný looper, to znamená, že si nahrávám různé party, basový, kytarový, rytmický, pak z toho dělám vlastně takovou jakoby muziku, písničku, do té zpívám. Takže jsou to z 99% moje věci, dneska jsem tady jako přídavek zahrál slavnou píseň, kterou zpívá Vláďa Mišík, Sladké je žít. Sladké je žít všude, kde si to lidé umí užívat, kde umí udělat něco pro druhé. Stejně jako v minulých letech, i v příštím roce čeká město Adamov takových těch pět větších akcí, které začínají čarodějnicemi, pokračují rybářskými dny a dětskými dny na Skladáku, následují dvě letní hudební noci a guláš obraní také z letní noci. Tyto akce budeme i nadále podporovat a jako to říkám, vždy každý pořadatel, který má tu odvahu něco pro lidi udělat, tak má u nás dveře otevřený. Poděkovat za pomoc chci městu Adamov, starostovi Romanovi Pilátovi a klukům z technických služeb za občerstvení, šipkařům a samozřejmě všem sponzorům, kteří se letos podíleli na tom, aby tenhle ten festival mohl proběhnout. Příští rok bude už 10. jubilejní ročník a chystáme například kapelu Progress na tu druhou část podzimní. Pozveme znovu adamovské kapely a bude to vlastně celodenní akce. Fandím všem, kteří něco takového dělají, kteří si dají tu práci, protože to samozřejmě je spousta práce, to, kdo to nedělá, tak to netuší, ale nachystat takovouhle akci, takovýhle festiválek, znamená zařídit spoustu věcí od těch materiálních, ty stánky, různý sezení, že jo, a tak pro mě, až po ty administrativní, sehnat různý povolení a tak dál, zaplatit nějakým organizacím za to, že to tady vůbec může být. S tím, že ta vyhlídka toho úspěchu je samozřejmě strašně relativní, 50 na 50, kolikrát to počasí to úplně zapíchne, takže všem lidem, kteří se do toho pustí, držím strašně palce, fandím jim,
stejně taky těm, kteří to dělají tady u vás v Adamově. Pokud bych měl hodnotit tady ty velké akce, tak velký klobouk dolů před všemi pořadateli a všemi, kdo jim pomáhají, protože jsou to dny příprav a já si myslím, že to, že ti lidi chodí, to je jenom velké poděkování těmto lidem a znovu opakuji, velmi jim děkuji.